Zdravím všechny, tady FlyNCZ a vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na Batmana Arkham Knight. Všichni víme, že na PCčko to bylo obrovský fiasko, špatná optimalizace. Nedalo se to hrát ani na počítačích za 100 000. Blbost, prostě špatný. Na konzolích to bylo hodnocené dobře, tam to všechno fungovalo, že většinou jak to tak bývá, dobré hodnocení. Takže hra sama o sobě je asi dobrá, ale na počítačích se to prostě nedalo. Už tato hra prošla několika patchy a už je to jakž takž OK. Nepodíváme se dneska ale na single player. Rozhodl jsem se, znáte to moje rozhodování, prostě někdy se jen tak rozhodnu, že něco natočím a dneska to budou DLCčka, protože těch DLCček vyšlo strašně hodně. Už jich je asi 6 nebo 7, můžete tam hrát za Harley Quinn, Batgirl, Robina, co tam ještě je, Nightwing, jestli se tak jmenuje teda, Red Hooda a podobně. Dneska se podíváme na Harley Quinn, protože to je taková ženská, která mě prostě bere. Já ji miluju, prostě taková svině, hezky se oblíká, ale prostě je to taková pěkná svině, jo. To je, strašně mě bere, prostě to je moje holka snu, jo. Ona je úžasná prostě. Jdeme na to, Harley Quinn Revenge. Je nutno říci, že ty DLCčka jsou opravdu krátké, pohybují se kolem 15, některé jsou delší, půlhodinový třeba, ale dneska teda začneme Harley Quinn, kde musí osvobodit Poison Ivy. Samozřejmě tento úkol nám dal Penguin, nejhorší tučňák ze severního pólu. I got a bad feeling about this. We don't have the facilities to contain someone like Poison Ivy. We just gotta hold her for a few more hours before she gets transferred to Blackgate. Yeah, if she doesn't tear down the Bloodhaven Police Department first. A to už je prostě ona, jo. Perfektní, tvrdá, pěkná, blondětá, jo. Ženská. Takže začínáme s tím, že musíme zneškodnit pár policejních jednotek, to dělala už v porodnici, já si myslím, že jí to nedělá vůbec žádný problém. Takže my jsme kantrovali dva muže najednou, tady musíme zastavit tohle strážníka, který se proti nám rozeběhl, proti němu použijeme takové střapce, nebo nevím, co tam nějaký konfety hází. Teď použijeme speciální kombo, ne, ještě jsem to nepoužil, to speciální kombo, a teď jsem ho taky zkazil, předušil, takže ho ani použít nemůžu. Kopačka, výtečně, úprava účesu, mezi tím správná kopačka do hlavy, kolínko, o, teď byly dvě pěsky, skvělá otočka, vyhnutí se útoku, teď můžeme použít to speciální kombo Alt plus 1, samozřejmě, toto je správný nepřítel Harley Quinn, takže ta nenechává přežít své nepřátelé. Teď jako nevím, no, když dostanete takhle baseballkou plnou ránou do hlavy, asi to nepřežijete. Fucking bird brain, and remember, I'm only helping you and Scarecrow do this to kill B-Man! My, touch a nerve, did I? Good. Now hurry up and find Ivy. To je takový otravný, malý britský skřet. Hlasem i chováním jim připomíná touto biskyta jednoho britského youtubera. Ha, oni jsou ti Britové nějak všichni stejní. Crap! I got cops on one end and a gate on the other! You useless harlot! I knew we should have sent one of my men to do this job. I told Scarecrow you were nothing but trouble. Já nerozumím, proč jakoby ti antihrdinové prostě nikdy jako trošku nepomáhají, trošku se nepodporují, jo, jako trošku odvahy si nedodají, akorát oni si akorát furt říkají prostě ty jsi hovnu, ty jsi úplně na nic, ty jsi největší červ tohoto světa. Ne, oni neřeknou nikdy odvedla si skvělou práci. OK. A stala vista. Takže tady jsme použili Jack in the Box, známou hračku těchto šašků. Ale ne. Ah, počkejte jenom. How much love? How much to get you on my payroll? I ain't for sale, Penguin. Can't put a price on me, especially after you tried to kill my puddin'. Your puddin's pushing days.
Okej, okay, to, to nemá smysl, oni si tady stejně pořád akorát budou nadávat. Dívejte se na tu krásu, jo, dívejte se na tu krásu, no nádherné, mami, tady u počítače její plakát, no, to zjistíte, až udělám, až natočím tour mého pokoje, což už bude velmi brzy, dobře. Tady máme speciální vidění, jakoby celkově všechny ty postavy mají hratelnost podobnou Batmanovi, jo. Joker Forever, to asi tady napsala Hardy, to musela být nějaká dobrá neonovárkenka toto, jo. Čím to tam je napsaný. Joker Forever. Tak, tady využijeme zase Jack in the Box. Můžu využít, prosím, Jacka in the Box. Chudák ten Jack, chudák ten muž jménem Jack, který je v té bedně zavřený celou dobu. Tak, jdeme na to. 3, 2, 1, Harley Quinn. Tak, paráda, to jsme zničili. Tak tady už budou trošku potíže. Samozřejmě budou tady trošku potíže. A zase nám volá ten skřet. No can do, Blubberpot. Quiet ain't in my vocabulary. Ano, tichost, to není v mém slovníku, dobře. Takže my musíme využít mayhem mode, mayhem. No, takže nejlepší mayhem je, když nalákáme na sebe co nejvíce strážníků. Tomuhle dáme potichý zneškodnění, ale pojďte. Dokud mám ten mayhem mod, tak jako bych potřeboval proti sobě co nejvíce strážníků, tam jsou ještě dva, nevím jestli je stihnu, ne, nestihnu už je zneškodnit v mém mayhem módu. Je jich tu skutku hodně, ale dá se to zvládnout, aniž bychom jeli nějaký potichý styl. Ano, dá se to. Tak, zkusíme to na něj. Ježiš, já nechci dávat Jacka, ne, já jsem nechtěl tady dávat Jacka, dobře. Super, vyšlo to i bez Jacka. Tak, my můžeme na ně právě házet tyhle ty blbosti, aby jsme je na chvilku zneškodnili, aby na nás nešli. Ale podívejte se, ona, to je úplně šílená holka, jo. A tak tohle už nezvládnu. Tady už jich je poměrně hodně, já už bych tady jakoby hodil gas a vypadl odsud, jo. A vypadnu odsud, protože to už je poměrně nebezpečné. Tak, hodil jsem svůj plyn tam a máme tady teď docela pět. No, oni za chvilku odejdou, dobře. Tři nedáme podle mě. Tři nedáme. A už pozdě na prounce tady, nebo jak se tomu říká. A detonate. Byl blízko toho někdo? Jo, byl blízko toho někdo, nebo ne? Dobře, jdeme na ně. Takže já teď, dobře, ten už je zneškodněný, v pohodě. A teď na tyhle dva blbce hodím ty věci, aby nemohli útočit a já už nemám moc životu, ale. Já už nemám moc životu a asi rest in pieces. Brzy bude asi rest in pieces. Já to nikdy nejdu potichu tady tyhle ty boje, nikdy. Tady máme jednoho osamoceného, ten by šel, tak pojď. Tady máme, můžeme použít drop attack, ale počkáme, možná můžeme využít je pak na dva na jednou, zkusíme to počkat. Můžeme to využít na oba, zkusíme. Tady využiju, tak, ten už začne střílet, ale on to nestihne, dobrý. Po něm už je taky, tenhle ještě není dole, a sakra, tam už je jeden, který mě vidí a já rychle utíkám od něj. A já už mám zase nabitý mayhem mode, ale jakoby, tam je ještě jeden dole, aha. Dobrý, to byš, ne, nemůžu použít mayhem mode, i když, já to zkusím. Zkusíme tady pořádný mayhem na ně. Tak pojďte. No, to bude trošku trvat, dnešní běžky době. Dobře, loud takedown. A ještě tyhle ty dva hošany, dva najednou jsem. Ne, jedna žena na dva muže, i to je někdy dost. Ještě zbývá jeden poslední, dobře, ještě zbývá ten poslední. Tak pojď broučánku. Tak, dobrý, a já myslím, že už ho takhle zneškodím. Je to hotovo. Prasátka už. Tady všechny prasátka už tady leží. Dobrý, zvládli jsme to. Just get to the computer and find Ivy. Well, that's all you had to say in the first place. Jo, tam mu dalo teď dobrou urážku. Mohl bys mluvit anglicky, prosím, protože ten britský přízvuk tady někdy. Hey, in the world, yes, you know, motherfucker, yeah, Flagancy said, best let's player ever. No, takhle můžete psát na Facebooku lidem, kteří neumí psát česky. Někdy je dobře, že je neslyšíte na tom Facebooku, co říkají, je někdy asi lepší jenom, že tam píšou. Taky, někdy byste jim měli napsat, tak radši píšou česky. A ne, já nevím, jaký jazyk někteří používají.
Quit messing with me! Red, she's in the basement. Come on then, let's finish this thing before we upset Scarecrow. And neither of us want that. No, we don't want that. That cloak creeps me out. Dobře, teď musíme využít výtahových služeb, aby jsme se dostali teda k té Ivy. Ježiš, ta má tak úžasný erotický pohyby. A musíme se k ní teda dostat už a osvobodit jí. Aby jsme jim později využili k jiným plánům, ale tady máme další poručíky, kteří si nechtějí pokecat u čajíčku, že? A možná si pokecají potom u čajíčku, ale až mě budou mít v pase. A to my nechceme, tak toho zastavíme. Na toho škýtaře pak musíme využít jiný styl útoku. Counter attack pořádný, tak to, tak počkejte hoši. Já už asi stop charging officer, dobrý, tak já už jsem na něj použil ten útok. Counter útok, chytl jsem ho za nohu a provedl rájem až do Havaje. Použijem speciální kombíčko, dobrý, tady jsem to použil. Dívejte se na ty skvělý pohyby, ta dokáže normálně se dostat z jedné strany místnosti do druhé za vteřinu, jo. Proletíte, když v Modern Warfare 2, pokud jste hráli Modern Warfare 2 a tam měli perk Commando Pro a měli jste ještě Tactical Knife a někoho jste chtěli nožnout, který někoho, kdo byl na druhé straně mapy, tak jste ho nožli, jo, vy jste proletěli tu mapu a nožli jste ho. To jsou prostě větší jumpy než ještě od Batmana, když si tady dáme ten speciální vidění, tak tady to krásně ukáže, co musíme zmáčknout a tak. Jo, jako docela se příjemně hraje za tu Harley, škoda, že tato sranda je jenom na pár minut. A Mr. J would be proud, samozřejmě Harley Quinn nemůže snést to, že její miláček pan Joker je mrtev. Po smrti to jsme mohli vidět na konci, já to nechci spoilovat, ale už je to stará hra Batman Arkham City, že? A na začátku Batman Arkham Knight jsme taky mohli vidět, jak ho zapálil Batman, měl tu čest ho zapálit. Jo, takže kam, jo, teď musíme zničit tuto zeď, takže opět použijeme chudáka. Jack se obětoval, skočil do tohohle boxu a teď tady banzai, využijeme banzai, super, skvělý, hotovo. Teď skočíme, já jsem si poprvé říkal, jako když jsem hrál toto DLCčko, zvládne tento skok nebo nezvládne a pak, jak je písnička nová od Madony I'm Madonna, bitch I'm Madonna, tak bitch I'm Harley Quinn, prostě čau. Skočím to, mám boty na podpatcích, to mě zachrání. A tady už brzy se dostaneme. Dear God, I'm done. Kdo to tady psalo? Ona už jako ta Harley to někdy prošla předtím a napsala to tady? Jo, vlastně, tady máme ještě jedno takový... Jednu takovou stealth pasáž, tady máme i... No, tady nechala Poison Ivy ještě zbytkáček těch jejich rostlinek. A když je někdo blízko nějaký ty rostliny, tak my to můžeme vyprovokovat a... Ten, to malý prasátko v podobě... No, tohle vojáčka, tak už je dole. Drop attack využijeme. A čau, máme zase Mayhem mod už. Ten už je, ne, tady ještě není dole. Teď už je dole někde a Mayhem mod. Takže využijeme pořádný Mayhem. Jako v klubu rváčů, Mayhem pořádný. Mayhem, koho dneska sejmem? Asi tyhle ty prasátka. Tak, suproví. A dívejte se prostě, jak rychle se tam dostala. Jak rychle, to není možný snad ani. Tak, já, když používám double space, tak se vyhnu útokům. Jakoby těm nábojům, což je suproví. A, ok, kolik jich tady ještě je? Tak, já tady hodím drop, tak, suproví, to by bylo, a to byl poslední, takže tohle bylo už o něco jednodušší. Prasátek v této místnosti už je nula, secure the basement, už se dostaneme do místnosti, kde je Poison Ivy. Hned za vteřinku. Au contraire, Penguin! It's like Joker always said, if it ain't complicated, it ain't fun! Right, well, I don't even know how to respond to that. I know, he was so profound! Bože můj, když mluví ještě francouzsky do toho, to je úplně úžasný! Profound, Joker was profound. Profound to znamená deep, jakoby, že byl hluboký, že... Víte jak? Harley. Come to free me again?
at the pep corner! Jako nějaký hlášky jsou fakt super. Moje nejoblíbenější veganka. Ne, když nemůžete jen tak žít 5 minut, nemůžete jen tak 5 minut neříct někomu, že jste vegan, to jakoby by nešlo. Tak, na tohle už použiju ten speciální útok a už s tím štítem jde... No já nevím, tak to hodí na fotbalový stadion klidně někam, ale jak už mě s tím tady neotravuje Charging Officer, tak toho jsem zablokoval, skvělý. Jo, jako ten bojový systém za Harley je docela osvěžující, jako rybaření. Rybaření je taky osvěžující, stejně jako tento bojový systém. End of the line, Quinn. Bad night! Nightwing. Nightwing, to není Bad Night, ten Nightwing. Za Nightwinga je taky jedno DLCčko. To je, ale víte jak, hrát za ty dobráky to není nikdy sranda. Ale na konci každého DLCčka, nebo myslím si, že na konci ve většině těch DLCček je na konci... Do prčic už ale! Tohle já vůbec nechci dělat, tak proč to dělám? Já musím vždycky přeskočit toho Nightwinga a dát mu takhle 2 útoky ze zadu, ale nikdy se stane, že omylem na něj zautočím, jo, jak ona je rychlá. Tak, tady tenhle ten... Dobrý, tak se mi to zase povedlo. Counter attack, tak super, ale nesmím omylem zautočit na Nightwinga, superový. To je takový přízký sráč, ten Nightwing, jo, jenom dobro, samé dobro dělám. S takovým člověkem už byla i na základce nuda, jo. Ježíš Maria, zase jsem omylem do něj boukl, já jsem chtěl tam ty oficíry, tady tyhle ty oficíry zneškodnit, tak přeskočím, tak teď jsem ho pěkně dostal. Tak použiju counter attack, oni jsou tak vtipí, jak ty nohy, tak jak dělají ty roznožky, tady tyhle ti dobráci. Tak dobrý, zase kolik má životu, už jsme za polovinou, tak to je docela rychlý. To je docela rychlý, a já mám ještě polovinu životu, counter attack, další super, teď jsem tady jenom já a Nightwing, ale přiběhnou tady za chvilku další, že? Takže, skočím zase za Nightwinga, bon appetit, ahoj, a zase za něj skočím, no, není to žádná sranda tyto boss fighty docela. Zase tě přeskočím a teď si vyskočím counter attack tady na dobráka. Tak superový, mě se líbí ty hlášky některý. Máš právo na to mě nechat být, mu říká někdy Harley. Tak super. A ona mu říkala Batwing, jakože všichni lezou stejně do prdele, tady tyhle dobráci Batmanovi, takže všichni jsou to tak trošku Batmani. OK, teď jsem se vyhnul, zase ty pohyby jsou úžasný. Tak, ještě tady tyhle ti dva zase, neví, tak kam přišli. A teď jsem se hezky vyhnul, myslím, že stačí už poslední 2 rány, tak ještě jednou ho dost, ještě jednou ho přeskočíme a čau. Need some help? And bring her outside. I got a car waiting for you. Scarecrow will be very pleased with our work. Our work? Sorry, Butterpot. Last time I checked, squawking and talking ain't work. Why, you little... Be nice and no Ivy. Just get back to Gotham. Come on, Pammy. Oh, můj bože, ta Ivy, když se na ní tak dívám, tak si asi i její plakát musím koupit. Taky je sexy. Dobrá, dámy a pánové, tohle by bylo všechno pro první... ukázku DLCček do Batman Arkham Knight. Harley Quinn Story Pack jsme dohráli za nějakých 16-17 minut, jestli počítám správně. Krátké DLCčko, ty další už jsou docela zajímavější o něco, ale museli jsme začít Harley, protože jsem se dneska chtěl podívat na něco krásného, na něco sexy. Takže tohle by byla Harley Quinn. Pokud byste tedy měli zájem, podíváme se i na ty ostatní. A pokud se vám toto video líbilo, samozřejmě zanechte like, zanechte koment. Pokud toto video milujete, zanechte like, zanechte koment. Mějte se krásně, já si jdu dát dobré risotto na oběd. Čau.